Honzo a chci vám něco poradit. Naši pořád počítali, znáte to. Teď už nemusí. Jsou totiž členy klubu Planeta Nova. Spočítali si to dobře. Na oblečení pro nás pro všechny ušetříme za rok přes 2 500. Dostali jsme šanci výhodně spořit. Máme spoustu nových věcí. I na těch jsme ušetřili. A fotit můžu i já. Je to levnější. A na splátky máme nový nábytek. A navíc se slevou. A pojištění jsme také výhodněji. Vyplatí se to. Naši už byli i na natáčení na Novi. Hrají o bezva ceny. A to není všechno. Ještě k nám až do domu chodí týdeník Ano s dětskou přílohou. Chcete být v pohodě? Složenku najdete na každé poště. Planeta Nova je vážně